co budeš dneska dělat? Já se jdu učit hrát hokej. Hokejový klub Bílí tygři Liberec klade velký důraz na práci s mládeží. Velkou výhodou při přípravě budoucích hvězd je vynikajícím způsobem vybavený sportovní areál. Nejmladší hráči od mateřské školky do druhé třídy trénují od září do března třikrát týdně na ledě a jednou v bazénu. Jednou mají kluci a děvčata před tréninkem tělocvičnu, kde kromě her také cvičí s vyškolenou trenérkou nápravná cvičení a tím předchází jednostranné zátěži na mladý organismus. Hned po skončení přípravy na ledě následuje suchá příprava. Ta probíhá dvakrát týdně. Naprostá většina cvičení je prováděna formou her. Děti se při tréninku baví a zároveň se učí nové dovednosti. Nejmladší kategorie jsou v naší organizaci hráči prvních tříd, mezi které řadíme i děti z mateřských školek. Tato kategorie se pravidelně zúčastňuje turnajů nazvaných Liberecký pohár a Liberecký předškoláček. Nábor dětí probíhá celoročně. Kvalitní vedení a vynikající parta je zárukou, že vaše dítě bude svůj volný čas trávit smysluplně. Chcete-li své dítě přihlásit, přiveďte ho na jakýkoliv trénink. Dal jsem si na náuky, když mám 4,5 roka, ale si myslím, čím začne skorej, tak tím lepší.